máš na sobě? Co vy? Ten dnešní díl o klimatu nahráváme venku. Tak jsem se koukal na předpověď. Má být bouřka, možná přívalová povodeň, ale pak za tropický vedro, takže sucho a večer prudký ochlazení. No tak jsem se na to vybavil. A to prý v Česku žijeme v klidném, mírném klimatickém pásmu. No ale o klimatické změně bude dnešní neskreslená věda. Jaké klimatické změně, na to já nevěřím, jen počasí se poslední dobou zbláznilo. Takže počasí je okamžitý stav atmosféry v daném místě a čase souhrn jevů a hodnot meteorologických logických prvků. Extrémní události, jako třeba povodně, jsou projevy proměnlivosti počasí. Ok, ale klima. Jiným slovem, podnebí je typické počasí v dané oblasti v dlouhodobém časovém úseku a to ovlivňuje především vzdálenost od rovníku, nadmorská výška a vzdálenost od oceánu. Ale když jsme byli na výletě v Americe, tak tohle všechno bylo stejné jako u nás, ale museli jsme si nakoupit svetry, protože byla mnohem větší zima než v Evropě. Protože klima je jednak dynamický systém, jednak ho ovlivňuje vzájemné působení regionálních podmínek. Mírné klima v západní Evropě se táhne o stovky kilometrů víc na sever, protože Evropu ohřívá teplý golfský proud. To si pamatuju ze školy i já, jen jsem si to nějak nespojil, no. A taky, že můžeme na zemi jako docela dobře žít díky tomu, že jsme v dobrý vzdálenosti od slunce. Přesně tak. Energie vysílaná sluncem umožňuje na Zemi dosáhnout teplot, za kterých může voda existovat v kapalném, pevném i plynném stavu a bez ní by nebyl život. Podívej se na naše sousedy ve vesmíru. Teplota Venuše, protože je blíže ke slunci, neklesá po 400 stupňů Celsia, zatímco průměr teploty na vzdálenější Marsu je minus 60. Brr, brr, no, ho, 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 ale pozor, Nejde jen o vzdálenost Země od Slunce. Takhle jednoduchý to není. Kdyby naše Země pohltila veškeré dopadající sluneční záření ve všech vlnových délkách, tak bychom tu měli teplotu jen kolem pěti stupňů. Počkej, ale to by naše planeta musela být úplně černá, aby pohltila všechno světlo. A ona není. Je taková pěkně barevná, takže část záření musí odrazit. A četl jsem, že má odrazivost. 30%. No správně. A tím pádem by ale průměrná teplota měla být minus 18 stupňů. Průměrná globální teplota na povrchu Země však předtím, než člověk začal spalovat fosilní paliva, tedy před rokem 1750, činila asi 14 stupňů Celzia. Ale to nějak nevychází. No. To je právě ta druhá půlka toho, jak dobré to tady máme, protože Země má svůj obal z vrstvy plynů, který drží na místě naše stará známá gravitace. Suchá atmosféra má 78 dusíku, 21 kyslíku a 1 ostatních. Suchá atmosféra, co pak tam není i voda? Samozřejmě, že ano. V atmosféře ji najdeme ve všech třech skupenstvích, v oblacích jako vodní kapky či ledové krystaly a taky jako vodní páru. Vodní pára tvoří asi 0,25 hmotnosti atmosféry, nejvíc ji je při povrchu. Kde je tepleji, tam tvoří průměrně 1 objemu. Na studených pólech je vzduch skoro bez vodní páry, zatímco v tropech ji může být i 5 a vodní pára je klíčová pro koloběh vody a přenos energie a tak se podílí na tvorbě počasí i klimatu. Atmosféra nás ale také jako deštník chrání před škodlivým kosmickým zářením a před různým kosmickým smetím, jež při průletu díky odporu a tření o vzduch schoří. Současně zmenšuje teplotní rozdíly mezi dnem a nocí. To je projev skleníkového efektu atmosféry. Atmosféra pohlcuje energii vyzářenou zemským povrchem a velkou část jí vrací směrem k zemskému povrchu. Je to přirozený jev, který znamená strojnásobení příkonu energie na zemský povrch. Tímto se navyšuje globální teplota na Zemi na těch pro život příznivých průměrných 14, tedy teď už 15 stupňů Celsia. Tak teď mi to už vychází, ale skleníkový efekt je tím pádem dobrý, ne? Jak se mluví o tom, že skleníkový plyny jsou škodlivý, tak díky nim nezmrznem. Nebo je to zase složitější? Je to složitější. Koncentrace skleníkových plynů, které vše způsobují, je v atmosféře nízká. I nejběžnějšího skleníkového plynu vodní páry není nikde v atmosféře více než těch 5%. No, a CO2, který se na celkovém skleníkovém efektu podílí asi jednou čtvrtinou, je jen 0,04%. Tím pádem i relativně malá změna koncentrace těchto plynů má citelné důsledky. Aha, a to už jsme u té změny klimatu, že jo? Klima na Zemi je výsledkem rovnováhy mnoha činitelů. Utvářelo se a měnilo po mnoho stovek milionů let. A v posledních desetitisíci letech, kdy se postupně vyvinula lidská civilizace, bylo klima mimořádně stabilní. Významnou roli v klimatu hrály a hrají rostliny a řasy, které v dávné minulosti v procesu fotosyntézy odnímaly velké množství oxidu uhličitého z ovzduší, vzduch obohacovaly vytvářeným kyslíkem a uhlík C ukládali ve svých tělech. A přitom z části tohoto uhlíku vznikly během stovek milionů let zásoby uhlí, ale i ropy a zemního plynu. Ale v posledních deseti tisíci letech, kdy už zelené rostliny na souši i řasy v mořích spoustu oxidu uhličitého z ovzduší vyjedly, v součtu vyráběly přesně tolik kyslíku, kolik ho vlivem dýchání a rozkladu živé hmoty bylo zase spotřebováno. Tak to ale zní, že to funguje. Proč ale mluvíš v minulém čase? Protože ta rovnováha, která je naprosto zásadní pro stabilní klima na Zemi, je narušována. A právě lidskou činností. Hlavní příčinou nárůstu množství skleníkových plynů v atmosféře je spalování fosilních paliv, uhlí, ropa, zemní plyn, toho rostlinami uloženého uhlíku, ale k nárůstu koncentrace CO2 významně přispívá i úbytek lesů, zejména tropických deštních pralesů. A obojí dělají lidi. Ale klima na Zemi se měnilo už předtím, ne? Doby ledový a tak? Tyhle přirozené změny byly vyvolány astronomickými cykly Země. To ale není to, co se děje teď. Globální oteplování, které zažíváme, je jasně a vědecky prokazatelně důsledkem lidské činnosti. Tyto změny se spustily se začátkem průmyslové revoluce. A ze změny klimatu je to šílený počasí. Stoupá hladina moří a vymírají živočišní druhy. Někdy může dojít pitná voda, zemědělství půjde do kytek, budeme mít suchá nebo tajfony. No, fuj, co s tím budeme dělat? Tak, první krok je, že to víš. Pak se můžeš zamyslet nad tím, co děláš. Koncentraci skleníkových plynů a následnou změnu klimatu způsobuje naše neustále se zvyšující spotřeba. Spotřeba čeho? Vlastně všeho. Máme se dobře a chceme se mít ještě lépe. Mít větší domy, rychlejší auta, víc věcí i požitků. No, to je fakt. A teď tady čtu, že všichni ostatní živočichové nebo i rostliny spotřebovávají pouze tolik energie, kolik potřebují ke svému biologickému životu. No a že člověku by k životu při odpočinku stačilo jen asi tolik energie, kolik spotřebovává obyčejná žárovka 85 W. A při fyzické práci, asi jako kuchyňský tyčový mixer, 250 W. Jenže v průměru člověk spotřebovává více než 2000 W. A ve vyspělých zemích je to dokonce až 10 000 W. To by asi chtělo trochu ubrat, co? No, to teda asi ano. Opravdu bych nechtěla, aby tou nejhorší věcí, co se Zemi přihodila od dopadu asteroidu, který vyhladil dinosaury, jsme byli my lidé. Tak snad ne. Snad ještě máme šanci změnu klimatu zastavit nebo aspoň zpomalit. Každopádně já se snažit budu, i když jsem jenom holub.